Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u 17. partu na hru Dishonored. Ok, je čas, abysme se voce dostali do... Oh, fucking hell. Do tý Daudovo skrýše. A já tady jenom udělám menší tady... Quick zoom, I guess. Nice. Yummy yummy. A co pak máme tady? Oh, nic. A já myslím, že v tom bude nějaká zpráva či což... Oh well. Oh. God! OK. To je v pohodě. Hej to, proběhneme ještě jednou. Rejnom. Tady tohle. Super. A nějaký věcičky, tamhle runa, cool. Dobrá, další Overseer meč. Great. Všechny granáty, tady, výtečně. Splendid. Jeď! Dobrý. I když... You know what? Čistě jenom pro jistotu. Fakt, to jsem zase tady. Já to slyšel. Já kurva slyšel ten zoom. Jak se tady někdo shiftnul. Ten fucker je tam. Na C-čku, right. Neslyšel ani hovno. Splendid. Dobrý. Viděl, ale ne úplně. A je to nejhlavnější. Tady jsou ty fucking piraně. Jo, to jsem si taky myslívával, že... Piraně budou jeden z mých největších problémů. Očividně surprise není. I wonder why. Jen se prospí. Snad tě nesežerou krysy. And now I feel bad. Je fajn, dám jí sem. Susaň. To pro tvý dobro. Ty vole, samozřejmě, že si jede dolů. Tak pomohla, aby mě tím dokázal vytočit. Samozřejmě, že jo. Jak taky jinak, že jo. Ať, cool. A vyra. Tak to byl ten zoom, co jsem slyšel. Bojovník v plné zbroji. To se ne zbraně tě nespomalují. Okej, ani jsem neviděl, že se mě zpomalují. Anyway. I heard that. Behind you, fuckhead. Where? Damn it. Shut the fuck up. Splendid. Klíč od... Motherfucker! Já už ho viděl, jak letí dolů. There you at. Joink. Dobrou noc. Piss off, you wanker. Sokolov. Jo, Sokolovův obraz. Kde má tohle sakra bejt? Tohle si vypnem. That's sad. Tak jo, a teďkon zpátky! S
Sweet. OK, kde jsou tady ty šekly, co jsem viděl? Ah, tady jsou. Yahoo! Woo! Nice, pare. Me likey. Alright. A teďko zase zpátky. A potom budeme ještě jednou zpátky, protože tam ještě byl nějaký loot. Nebo aspoň možná nějaký loot. I do not know. Jak k tomu? Jak k tomu? Pravděpodobně... Bravo, maestro! Bravo! Tohle to, to bylo... Holy shit, to bylo vážně něco. Hej, tady jsme už byli. Dobré? Yes. Tady jsme zabili... What the fuck? Tady jsme zabili tady len z ty škeblo věci. Ha? Jak to, že jsme zpátky tady? Oh, my jsme to... Right. My to obešli nějak retardovaně. Yes, yes, už si vzpomínám. Mm-hmm. Tady jsme šli tady dolů. Tady někde, tady jsme zahli, myslím, doleva a potom jsme to akorát obešli tamtory. Right, right, right. OK, teď už mi to dává smysl, ale počkat, tady něco je. Nope. You saw nothing, bitch. Whoop. Ow. Ah, tady má. Pade. Jo, co ještě tady máme? Co ještě tady máme? Hej, to, to bylo ono? Fuck? Huh. Well, money be money. Jo, tady ještě ty ikry si dáme. Děkuji. No a teďko asi zpátky, I guess. Co jinýho nám taky zbývá, hej? Fucking hell. Young? Zůstaň tady. Co teda se mi ten idiot jinak siží dolů? OK, I guess. Tak jo, kde jsou další fakři? Proč tam ten je obrácený zády? Nebo otočený zády? Well. To nebylo tak chytrý. Já to bylo dost mizerně načasovaný. Joink. Neutop se. OK, nice, to bychom měli. Neutop se. Dobrý. Splendid. Splendid indeed. Yes. Food. A zatraceně musím říct, jestli mě chtějí tady na něco nalékat, tak by mohli vzít všechny ty prachy, co u sebe mají, dát je na jedno místo a prostě tam na mě udělat nějaký ambush. To by bylo docela zajímavý, kdyby to takhle udělali. Ne, že prostě nějaká takováhle stealth hra, kde na základě toho lootu, co berete nejvíc, by na vás takhle kladli pasy. To by bylo dost cool, řekl bych. OK, runa, amulet, gacha. Nice, děkuji. Hmm, na čemže? A, tady je weapon wheel. Takže tohle chceme na dvojku, trojku, čtyřku. Chceme mít vůbec granáty? Ale jako používáme víc jak ty miny, takže I suppose.
OK. To bychom měli. Nade mnou něco, pode mnou něco. Nope, nope. Vtipný fakt, je tady achievement, když uděláme asasinaci ze sochy tady císařovny. Ten už samozřejmě mám, ale teďko si nejsem stoprojistý, jestli to je tady ze základní hry nebo z DLCčka. Tady už mě fakt kří hledaj. Keep money. Šipky. Dobrý. Všechno je tu dobrý. Everything is fucking beautiful. That wasn't smart. Zawardo! Dobře, retarde, právě si... Au, never mind. Nezabil jsi svýho. Au! Never mind. Run. Tak! Jo, to je zase ten klasický případ tady toho quick safeování. Dobrou noc. K pronájmu. Yeah. I'm sure someone will rent it eventually. Shit. Got him. Dobrý. Furt jenom na dvojce, tak to je v čelu. Jej! Ale co je u sebe mají? Atentát, I see. Něco mi říká, že by už klidně mohli tam psát prostě jenom assassin, motherfucker. Jako, pochybuju, že všichni se tady zúčastnili na atentátu s frau císařovny. Takže, Tak jo, a kde pak má být? Až někde tam dole. Tam se pravděpodobně dostaneme až zevnitř toho baráku. Shit. Fucking hell. Vaší skurvenej čtyřnový parchant. Tak hola. Vedu, jestli si pamatuju správně. Tak starý dlen s tím. Když půjdeme do tady z těch rour, tak yeah! Proč jsem to kurva nepoužil dřív? Who knows? Jsem zase tady. Whatever. A to jsem ani nevěděl, že za to je achievement. Ani jsem nevěděl, že jsem to předtím neskusil. A jak to, že jsem na to teda přišel teďko? I don't know. To má být cokoliv. Tamhle je pěrův. Oh shit. No. Dobrý. Fucking bastard. Okay, pravděpodobně tady je ještě jeden, ale kde? Tady ten? Možná.
Dobrej, ty tady zůstání, ono se vezmu šipku, děkuji. To bylo očasný. Myslím, že existuje i runa, která dělá, že ty Pierovo elixíry doplňují i trošku životu, nebo naopak, že by sokolovi doplňovali manu. No, ten mě viděl. Ale teď si tak úplně nejsem jistý, jestli to je v základní hře nebo v DLCčkách. Ha. Love gre? Arie. Hello! Motherfucker! Ok, to bylo dobrý. Ještě jednou. Dobrý. Splendid. Tak fajn, tak tady fakt necháme, ať se tady otočí, až se otočí. A můžeme to vypít. Tak ho grebneme pod krkem. Deal? Deal. O! Are you fucking serious? Oh. That's fucking beautiful. Třepni si, děkuji. Nice. Nice. Matře, fakt, že tohle mi nedělej. Dobrou noc. Jako, co to tady je? Dogo tady je. It's fucking wonderful. No, doufám, že spí. Dobrý. Shit. Ono jich tu je víc. Splendid. Shut the fuck up. Dobrý. Joink. You saw nothing, bitch. Tak fajn, menší inšpekce. Takže tady teda... nic. Cool. What the? Tak nic. Myslel jsem, že ho to stihnou spat. Oh well. Tak jo. Byla krysa. Gimme. Nice, trošku kamenej. Co ty? Nope. Počkat, tady někde má být ještě ta runa, či což, ne? Tady je. Right. Taky tyhle spící doko. Jako kočka. Yeah, boy. Mám takový pocit, že to byl další overseer. A ty seš... místo čeho... Třeba místo tohle, proč ne? Cool. Fuck. Zde ještě potokap. Fakt, že jo? Fucking hell, jak z tohohle? Samozřejmě zastavení času je vždycky... validní strategie... kterou, obávám se, nyní budu muset použít. Poněvadž nevidím jinou možnost. Splendid. Dobrá! Co pak to tu vidím? Pierův duševní lék. Tak to děkuji. Hop. Bílá krysa, vítačně. Jo, ty mám nejradši. Dobrá, další. Gimme. Tady už teda nic. Okej.
tím, že až tamhle z dole by měla být ta runa. Šur. A tady už ho máme. Samotného Dauda. Oh shit. Instrukce od Dauda. Uspávací toxin použijte jen na cíle určené k únosu a rukojmím, které chceme živé. Neplýtvejte jim s cílem vyhnout se vedlejším obětem. Ach jo. Good luck on your assignment when you are permitted to leave. By the way, tadyhle se bylo zase motherfucking paladin dance z Falloutu 4. Já pravděpodobně by to dokázal odemknout za nás, ale přece se nenecháme připravit o tu zábavu, ne? A samozřejmě to lůčení! Tak fajn, zpěte sladce. Okay, tak si tam hrajte. Oh, tam je loot. Tak to teda počkat. Splendid. Tak jo, to se vyplatilo. Vyrá další pěru duševní lék, no nekecej. Okej, By the way, tam ta zkouška, jak oni tam dělají, tak údajně přesně taková zkouška, slovo o slova, je v úplně prvním Thiefovi. Viděl jsem to akorát před dávnými věky v jednom top X tajných bullshitů ohledně Dishonored. A that's about it. Tady jsou dva způsoby, jak to dát celý non-lethal, ok? A já vám ukážu tu první, nebo aspoň non-lethal, co se týče k zabití Dauda. Všechny ostatní tady zabiju, to jo. What up, širec? Stop it! Ow! Stop! Jo, tohle je jenom mezi námi děvčaty. So get the fuck out of here! Yep, tady z toho by the way byla ta první metoda. Protože on tady ještě si rejchá. I have one more surprise for you. I ask for my life. When I killed your empress and took her daughter, something broke inside me. Now I see the design on the back. Up. Your hand, the mark of the outsider himself. And I remember all I've done. The years of waiting for the right moment to step forward from an alley and drive a knife between the ribs of some noble. All the money exchanging hands. From one rich bastard or another. Killing for one of them one year, then being paid to kill him in return the next. But what have I accomplished? More than you have, or much less. I remember bending at the shrines, listening as the outsider whispered,
that I was going to change things, that I was somehow important. It felt good. It made me believe I was powerful. Now I want nothing but to leave this city and fade from the memory of those who reside here. I've had enough killing. The men you worked for asked you to kill for them, but you found some other way. You took a path I could have followed, but did not. So my life is in your hands. Make your choice. Já tady dává, nebo nám řekl o tom, že jsme tady basically nikoho nezabili, ale když ho nechcete zabít, tak prostě fuck off, mě to je to. And you choose mercy. Extraordinary. See you around. Já ale to zase zahrnuje to, že budeme viděni, tudíž já, it bad. That he knows your work better than you do. Deal with the sentries as you see fit. As for Corval, fuck. I suspect that in time he will come to me here. He'll have to. Up. So you've lost it all. Ruined at last. Lord Regent, Royal Spymaster. Okay. Ruined at last. Lord Regent, Royal Spymaster. Hiram Burrows. This small, worried man. You'll never know how many times I've thought about trying to get close to you again. Just to put a piece of sharp metal in your eye. But now there's no need. You've been taken down by the same apparatus that gave you life to begin with. Laws and courtrooms and the mighty swell of public outrage. Good riddance to you, sir. So many schemes you had, and so many contracts. How many people did I kill for you? Unlike the last. Unlike her. Nechtěl jsem ho přerušit. Unlike her. I'd give back all the coin if I could. No one should have to kill an empress. Je mě zajímalo, komu to asi říkal? Nám nebo tomu fakrovi? Dobrá, duchovní síla. To je vylepšení toho. Předtím jsme tam měli ale nějaký jiný bullshit. Jako teoreticky bych to mohl resetovat, takovéť bych nedostal. Takovéť bych nedostal ten svůj vysněný rychlejší škrcení, ale je. Dobrý. Dobrý. Tak jo. No a teďko se můžeme hezky vrátit. Proč? Protože loot! Jo, kde pak máme loot? Okej. Okay. Oh fuck. Shut the fuck up. Dobrý. Mince. Jsem tady zapomněl. Dal tu klíč? Ano, prosím. Dělčo. Psací stůl? Nice. Ještě něco, co jsem tady zapomněl? Jup, zase že ne. Ukidouky. Tady, dobrá, zkrátka. Nice. Jo, rychlej restart. Vydá. Musím se jenom cestou nahoru stejně, takže whatever. Dobrá.
Já to prostě mohl chytnout se turima. Oh well. Takže co pak? Dobrý, nezabil jsem se. Že co pak ty seš to za hnusáka? Čtyřnásobný nářek mistra Kata. Je pan popravčí z... Well, od minula. Hejte co, asi ty luty tam nahoře, tam můžeme nechat i kes. Tak jo. Můžeme pokračovat. Ano, prosím. Tak jo. No, každopádně, dámy a pánové, já bych řekl, že tady len to pro dnešní epizodu můžeme zapíchnout. Já doufám, že se vám epizoda líbila. Jestli vám také zanechte like, to vždycky rozhodně potěší. Uvidíme se s váma, doufám se nejdřív v dalšího partu, kde, well, se dostaneme zpátky do... The Hound Pits Hospody. Right, teďko jsem si nemohl vzpomenout jméno, takže... jo, uvidíme se tam, zatím se mějte a naserte si.